Já vás tady zdravím, dámy a pánové, chtěl bych vás dneska přivítat u dnešního dílu na hru Unturned a jsem tady dneska s dvouma týpkama, který jsou úplně nový, znám se s nimi asi pár minut, ale proč ne? Představte se, pánové. Zdravím. Čau. Jmenuji se Martin. Ok, jsou to takový vtipálkové, takový banditi, tak necháme je na pokoji, nebudem se víc rád. A my tady máme takovou jaksi base, nebo dá se tomu tak říkat zatím, ale budeme to brát jako náš takový zatím ukryt a napadlo nás, že zkusíme se buď bugnout pak do zdi, ale hlavně půjdeme něco získat, něco vybojovat asi. Takže asi půjdeme na to, jsme tady docela daleko. Tak, ale on si tady právě, že někdo stavěl cestu kuka a někdo si tady dokonce položil i sentrinu, který nic nejde. Je, ještě já. Tak co hoši, jaký byl dneska den nám popovídat, jak dlouho je ten turné třeba, hele tamhle z toho vypadnou zrovna, co to z něho vypadlo, Viper? Je, yeah, on je tady dead zone. Koukám se do campovej, asi nejspíš, ne? Ten je blíž. Můžem, můžem. Jestli to má význam, tak jo. To je tam. Tak, dobře. My máme teda tadyhle sto a my potřebujeme teda najít nějakou skupinku lidí, který budeme moct trošku postrašit, anebo aspoň je trošku vypleskat. Tady někdo psal pěknou ceduli, tak to opravíme. To je na 125, takže pochybuji, že někoho najdem. Doufujeme. No já jsem to smazal, tak nic, seru na to. Já jsem myslel, že jsem to smazal úplně a já jsem tam pak dal cancel, takže bohužel mě. Tak. Hele, jak vy vůbec dohrajete Unturned? Čekám dlouho. No. Minule už to nějakých 500 hodin, až víc. Udali. Takže žádný nováčkové teda. Moc ne. Dobře. Já jenom protože občas někdo píše, já bych do toho kempu, ale možná ani nechodil, tady na tomhle to se není jako. Tam je Skybase. Aha, ale ta už je rejdla. Jo, koupím. To jde krásně vidět od tamhle těch schodů, když byste se třeba podívali s koupem, nebo jestli máte nějaký ultra high grafiky, tak možná, že tam i vidíte, ale jako. No tak ne. Kdyby si chtěl zatopit, tak si to klidně tak dám. A používáte taky third person, nebo ne? Jasně. Ale spíš, když jdu nám blízko, tak s hlačkem. Hej, já vezmu tu lutnu, tu věž, jo, tady. Dobře, mami. To je i Cradle Base, ne? To třeba jako kdyby jsme to tady fakt bugli, se pak někam dozdíl, tak jako bylo by to fakt super, jelikož... O sakra, ok, už to slyším. On docela. Nic víc. Ty jo, co tohle, to je to nějaký forage, to nejsou berries. A na to tupé kašlam, jo, tady si prostě dáte kit, máte mr Ečko a s tím modou. A nebo máte nějaký nápad, kdyby se mohli postavit třeba bejsku? No, ono to možná to možná i ježiši, dot bugy. To já si říkám, kurva, co to je. To jsou ty bugy s tou mapou, vole. To je hrozno. Ale počkejte, možná, že třeba. možná, že jsme se někomu ozvali, tak taky půjdeme pozdravit, ne? Jasně, uvítat. Ale tam, jak máme ty postavy, tak to mohlo být užitečné, když budou raidit, tak možná jim bude trošku dělat problém, tak ta, jak se tomu říká, toxicita, nevím. Je to možný. No, kousek jo, no. Hej, ale víš, co by bylo docela dobrý joke, kdyby jsme si dali trhli do té radioaktivní zóny. A já vám můžu pak z jiného serveru propašovat masky. No, jestli jinak borci tam nalevo, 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 napravo teda. Napravo tam u lesu jsou... Vidím na mostě, to je obyčejný kit, na ten bych se vyšel. Ne, oni jsou hodí to nic. Potřebujeme Steely Wheatley. Jak se říká, lupický lockpick. Tak, jdeme na to. Tak nic, počkat, teďka na return. Mě zrovna volal Sidle, takže teďka ne, prosím. Je to na mostě. To je blízko. To bylo někde u cesty, ne? Jo. Hej, věci no, pober to. Já vezmu to. Tamhle týpek, hele, týpko je tam běhaj, ale to je takový jiný hrozně, okej. Okay. Ne, ten týpek, já ho nevidím tam. To si chváno, to bude vědlo, tak. Pojďte na tom mediku. Jako fakt se tam zaterasíme, jo. No, spíš to budeme kempit a snipit. Jasně, jdu to. Aha! No, co to bylo? Ekam, já jsem dostal takovou čapku od hlíky. Ty jsi dostal ekem! To byla grizzlina, jako, nevím. To, ne, grizzlina to je úplně jiný zvuk, myslím.
Když tak nějaký chytráci napište nám, než tak do komentáře, co to bylo. Na grip, já nevím, co jsem klikl, volá, nevím, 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 že jsem to viděl, odkud to letělo, ale bojím se, abych taky nedostal po hlavě. Pojď si, já jsem rip asi. Ne, dobré, já supportím, jo? Já supportím, no, nahaj. To je týpek. A co tím tě? Nemůžu. Tak se potom na Noira. Ne? Ty vole, to jsou docela odvážné, tak dělej. No. Hany se mrtvej. OK. Já jsem si dal kip proti. Bacha, jde, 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 jde. Nechce dělej. Koukám, koukám už. Dobře. Má hity, nemůžu mrtvej, jedu. Jdu, jo, jdu. No, reportaž mě, prosím. Hej, kámo, bacha. Mahit, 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 kámo, mě trefil, to je svině. Matušovi, ale jenom na zabít, nahaj zombie. Já jenom kolta, vole. Dobrá, on se dopadl. Svině, tak pojď. Ještě jeden kolem baraku. Kámo, mě roši na baraku. Kolem baraku. No, ale prosím, přijmeš to? Kámo, mě zastřelil, kámo, dělej, běž ho zabít, mě tam otřelil. Já nemám kámo, vole. To je v prdě, ale tak já jsem to reportoval, mám typa, jak je to tvoje jméno? Mar, dejte Mar. Ne, počkej, ne, ne, rušit napoje, když není Mar. Jak jsi to říkal? Mar. Mar. Mar jenom, okej. Okay. Portiž už poslal to někomu? Ne, já že? Jsem to poslal. Ne, tak tohle se neposlal mě Harry. Počkej chvíli, já to tady si mu to týká. Hej, a jste někde u toho, abyste mi to rychle potvrdili? Na Honzu, to je Fadex. Ale má typa... Fadex. Auto, auto. Jo, no, ale to je vrtulník. Asi jsem napsal špatně Fadex, předpokládám. Ne, Fadex. Fadex. Jo. No, jednoduše. Jo. Máš to tam, chlapče. To je buzera. To je zrovna jednou, jsi nepadla. Hej, kámo, co to je za typky tohle? Co to je, no? No jasný, frén, běž do píči. Čvěrku, ale to furt nohání, tam běž rád. Hej, kámo, jdem po něm. Já ho chci dostat, to jsou moje já věci. Já chci hlavně moje věci, no. On to, kámo, on to všechno šlohnul, dobyte. Hej, to jsou věci, kámo, to jsou všechny věci, Tam mám sniper. Já dám gun, to musí, ale ne, ne, já dostal ekem do prdší, to je, no nice, pěkně. Pěkně. Porti, mojde. Hnedka. Lomeno typa A. Tam to tady to bude slušná přestřelka. Je tam někde loot, je tam někde loot. Já jsem kýt, pojď, jsem kýt. Hunter. Aha, tak nech se nám skip. Počkej, počkej, počkej. Hej, bacha, bacha, hey. Tam sniperka volá, dostáváme od ní. Jau, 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 kámo. To máte někdo bandáč? Ty vole, to tak, no tak. No. Oh, fuck. Ty vole, měl brokovníci prázdnou, jak si prděl. Já to rypnu. Kámo, říkám, že já ho trefím a dostanu ho. Já nevím, kde ten sniper je, vole. No dobrý, mě už zase trefil dobec, tyjo. Hej, na to, že má jenom asi kit, tak je tak docela mě sere teda. Hej, asi nás někdo obchází bych, jakože. Vidíte ho? Vůbec nevím, odkud? Úplně někam okolí spojí dostal, to je šuny, no jasně, volám, to je nula. Ama. Aha, to je super. Nemám loot, borci. Kámo, týpkové si tady jdou pro věci, jo, tak já nevím, no, tak si prosím vás, pojďte mi pomoct. Jau, kámo. No, počkej. Kluci, potřebuji rychle pomoct, do pytla. Já už jdu. Já bych pomohl, já nevím. Jdu. Hej, bacha, jedu u vrtulníku. Já si jde pro loot. Ty vám někdo dorazil jednou ránou, tak já nevím. Ten týpek je mrtvej. Hele, poslal jsem ti to. Porkice. Mar. Jo, už počkej, já to nedodělám, to týká. To je A. To je. Tady je další na místě. Joj. A já bych se asi na to... Víte co? Ne. A šli bychom se bejsku, prostě dám. A on se dá se ptíte. A tak nic, no tak jsme všichni mrtví, no tak super. A je někdo blízko Washingtonu? Jo, já se půjdu na tebe najde. Tak mi to prosím tě, ale přijmi. Počkej, ty se počkej, ty... počkej. Je takhle. Jo. Pěkneš se do Takomy? Hele, půjdeme do Takomy a půjdeme i na Škorpíka. Musíme tady obejít jako nějaký prostě
základu, ne, budem, ale jako, budem obíhat. Ale na jednom serveru, kdyby jsem tady aspoň se nám povedlo si udělat jakože ten jakože bug na base, tak by to bylo docela fajn, jelikož by se nám to udělalo. Nechce naši zemlíky obíhat? No můžem. Tak bys to hodil, kudy. Já bych radši zabil. Tak jsou nějaký ty, já si jdu. Je, to jsou to base walky, pak to je nevítelný. Oh fuck. Ježiš, to bylo jako, co to. Hej bacha, tady je acid. Tohle. Jo, počkej, tak. Já jsem koukal. Ježiš. Pohoda. Bereme flárky, to se nám taky hodí, ale když už jako můžeš říct něco lepšího, tak samozřejmě, že to bereš. Hej, já nemám jako... Sakra, nice. Dobrý, no, že sám... A tady se na nejnižší věci se mi tak vzala, ne? Jo, můžeš to vybrat, jako samozřejmě. Jako sice mám hrozný šitky věci, ale tak to nevadí. Uče. To nějak zvládne. To musím. Hej, to bylo vy? Jo. Po cestu, jdem ti. Jau. Nejď do mě ještě blbeček. Aha, vyšel benzíny. Ou. Máš tam kolik, máš blue torch, super, to se nám hodí. Já jsem se 3x, 4x natrafil. Ne, ne, ne. Nice. Ale to jsem mohl taky brát, když... Hej, to je z lesa, a ne, jste na nás, ale... Jo, je to na nás. I tak bych se toho bál, jako. Hej, to mám vrtulní nahoře. Hej, vemte si prosím vás taky někdo tu blue torch, nebo víte co, já jsem si už vzal zatím k sobě, to máte jedno. Hej, já bych si udělal takovou taktiku, že počkáme si na něj. Až k nám přijde. Jo. A možná tím získáme třeba lepší věci. Protože jako to jsme úplně na shit věcích, jo, ale tak můžeme to vylepšit a můžeme mít za kouk lepší. To vypadalo na kouta jenom. No, tak na kouta, tak jako co? Hej, jo, aspoň něco. Hele kámo, počkejte, koukejte se. Ubíle budovy, jo? Tak tyrdem se koukejte, počkáme se až přijde. Je tady ubíle budovy tady, no. A má... Hej, já ho obejdu. To je revolver, hm. Bacha, ubíle tady. Mám nové vyběhnout? Dostal hit, pojďte mi s ním pomoct. Pojďme ho obejít, dostaneme ho. Hele, mě to někam portlo. Je to šurvla. Je dole! Je to brokovice hrozná, už si nic nevezmu. Hej, prosím, no, díky. Wow, tak ok, tak já si aspoň beru municion. Už celkem rypno. To brokovice... Celkem, zase... jako aspoň jsme ho dostali. A jako já jsem ho netrpěl ani jednou z toho brokovicí. A fakt, ale bych nepotřeboval tolik boxů, stačí tady nás to tak. Ono to nějaký být pořádný. Kdybyste náhodou měl pak ještě někdo zase do koutu, dejte mi, je to teďka moje jediná zbraň. Jo. Do koutu? Ale ti na... Fakt, nechci ten look? Vůbec nechci luk, na to seru. Nebo... Tak na, tu máš ha. Nebo luk, jo, luk máš, si vezmu. Máš, tu máš hapka, jestli chceš ten luk, hej. Já si vezmu ten luk, tenhle ten. Takže nechceš hapka. Ne. No, dobré, to nějaká bejza. Dobrý. Tak budeme asi pokračovat, Steely Beatly jsme tady nenašli, tak budeme dál na škrtníka. Pokračovat v naší výpravě. To máte náboje revolveru. Ale tam byly, já jsem jízda. Myslíš civilian ammunition? No, to můžeš mi dát. Tak tady máš po 32. Díky. Jde minutku, já si to novinu skoro to. Díky. Okay, tak vypadneme odsaď. Už to tady začíná být so danger. Se mi zdá, jako kdyby tam toho týpka vypadla rachytle. Teďka nemůžu. Jo, už to vypadalo velmi špatně teďka, ale jdeme dál. No, by to bylo opéro. A ne, a to bude v pohodě, to prostě. Ale není tady nějaký kid na XP? Je, dej lomeno kit, mezera 1k xp, xp. Rovnou si můžeš dělat lomeno kit disconnect, jako. No, tak to hryto. Super.
snad omluvíš. Ale já nechci nic říkat, ale tam vzadu něco. Hej, tam je kámo skupinka týpku, pojďte tady dolů, musíme jít na ně spodem. Pojďme každý z jedné strany a okay, já mám si tady bohužel. Tam jsou dva nebo kolik lidí? Možná je tam víc. Jedu zlevá. Nevadí vulgarismus, není si trošku. Ne, normálně mluv tady na čuráky, na to chceš, ale... Než tam dojdu. Ale nemusíš to používat, jak jsem ti už to vysvětloval, rozumíš? Ne? To je za farmou. To je směr... Ej, já bych hlavně vyřídil, hele, jako můžeme si vyřídit, jako chceme, ale když budeme všichni a budeme přesílat, tak můžeme vyhrát. No, tak jsme se domluvili, že je obtyčíme, že? Jenže než já tam dojdu, tak jako... To je base a rydnička. Tak pohodě, počkáme na tebe. Mm-hmm. No tam je base, no, je možná rydnička. Hej kámo, ono jich tam jako málo zase není, ale... Když použijeme, hele, když do jednoho trefíš se šípem, tak tomu jako ubere hodně, když se trefíš třeba přesně. Tak ty si jedině to může použít šípem. Hej, tak měřte na jednoho, než tak šípem a... Oni jsou ale celkem daleko, oni jsou až na tom kopci. Nejsou. Tak tam jsou další v tom případě. Jo, kámo. Máš pravdu. Jo, jo. Ale jeden je pak ještě tady v baráku. Mhm. Tak? Tak nejdřív sundáme to v tom baráku. Já jsem mezi stranou. Hej, je tu hud. Kámo, já ho teďka nevidím. Hej, jeden typek na pláži. Ty jeho jsem baráku. Má hit do hlavy. Má druhý, fakt minus. Okay. Pěkně. Je no hra bacha. Já ho vidím. No, mačety to měli. Lutím. Měl by blbosti teda. No, mám na brokovnici nějaká. No, nic to, tady. Jo, to jsou fakt dobrý věci tady na stavu. No, ammunition box. Já to mačeta, vem si to se hodí. Já bych se vydal k tomu, a je to locker. Ne, to není locker, aha, já jsem nechal. Já bych šel do toho škorpiona a pak, když jsme poslali bejsku třeba. Tady to nemá moc cenu stavit bejsku, tady to každý rejdí, jak jsem ti předtím říkal, buď to jedni někam bugnout, anebo schovat. Zatím. Aha, ale to je bejska a nemusím umí, hej? Když tady někdo střílí, tak hele, pojďme dál na škorpiona, tady na to kašlám, tohle to nemá nějakou celku cenu. Ale to aspoň trošku zkusím. Zkoumat. Já to haha, do píče. Ty vole, co se lepo. To si bylo muset vymět teplachy. A tady už to někdo vybral, to je škoda. Já ti dám ty moje. Hej, aaa. No jo. To asi nebude kamarád, co? Nebo to bylo někdo pár, mám se rozlobil, že? Ale to je pěkná vejska, to tam. Tebe někdo, tady někdo zabil? Je ne. Ani ty jeho? Ne? Tak kdo koho? Tak do koho do tej střílel? No, tak pojďte. To nic není. To tady si je telku. Za kill jsem dostal jako osu, jako nějakou tízovku jako toho. XPček? Ano. To je dobrý. Je. Uběžu. Kámo, to jsme předtím neměli tak jako nejhorší věci, ale tak dobře už se stalo. Tak možná jsme neměli do takového... Hej, týpek vole, když tam se tam měl prošli. Hej, další týpek, týpek, hej. Prosím. Prost, co? OK. Hej, kámo, to jsem neviděl. No jde. To co dál? Co to je L, lomeno to pro A? Ne, nikdo mi nevím, teďka neposílil. Já jsem také si posílil ještě jedno. Hej kámo, zabil zo? Já ne kámo, ale... Co dál je od supportu? Ale dvě jednotky z brokovnici a odešel prostě. Tak jako buď rád za to, že víc z toho nenapáchal blbeček. Jako ale to bylo fakt drsný, škoda, že jsem u toho nebyl, hej, to bylo fakt dobrý záležitost. Já jsem to viděl, jak vlastně, já jsem ho jako po něm zkoušel střílet a já jsem... A já jsem zrovna roundoval ten? Si koltík nebo něco takového, veď, ale no, že se ti to nepovede. Ale nemáte nějak luk? A mám, ne. Je tak bacha, tady fakt blízko. Někdo jako střílíš fakt blízko. To je ukovy, teda ukovy. To je hrozný průser a já pochybuju, ten tank už tam nebude, já jsem si tady jenom zaparkoval. A náboje do kovrinu má? Ne, už ne.
Musím jít poslat asi. Hej, tak pojedem, kašlám tady na to, vemte si, co potřebujete a paráme. A to poučím, že se vám to vedem. A jdem do toho škorpiona? No jasně, ale ještě tady půjdem takhle tady přes lesík, protože se potřebuji podívat. Jestli... Je, nemáte někdo toho hádka, co jsem tam měl? Já už již nemám. Mm-hmm. Jako opravdu si myslím, že ten tank už tam nebude, protože už je to fakt docela dlouhá doba a už to nějaká takovýhle. Počkej, ty myslíš takovýhle... tank nebo APCčku? No tank, já jsem si tady parkoval tank jednou do lesa. Aha. Já vím, že jsem tak šikovně parkoval pod strom APCčku. No tak jako já jsem měl zelený, ale už tady není, jako už ho někdo šlohnul, nebo ho spíš zničil. Tak jako jestli ho někdo šlohnul, tak je dost pravděpodobný, že ten tank někdo zničil potom. Takže to je asi jedno. OK, ke Scorpionu už to není daleko, už tam jsme. V podstatě. Vychodím tady. Kámo, oni jsou tam hlavně týpkové, tak jako nevím, hoši, co uděláme. A hej, kámo, hej, počkáme se na ně tady, počkej, schovajte se za schody, teda za stromy. Už já jsem tam. Ne. Ale kde přijde to prostě, já budem čekat, až půjdu ven. Dva tam jsou. A už jdou, hej. Jo, já střelit? Střelím, jo? Kámo, viděli mě asi. Hele, jdou ke mně, počkej tam, jo, počkej tam. Jo, oni jdou ke mně, borci. Mhm, jdou. Tak já jsem se tady strašně bugnul. Ježiš, jaká to je, já bych nepřivím. Ne, to nestřílel do prčíc. No tak jsem mrtvý, no. Ježiš. Já si taky. No i reportím. Já má tomu typku, ale pomoc, nevím dole. Pomoz, pomoz. Já musím mutnout. Jeden je mrtvý. Za tebou, kámo. On už je mrtvý. Já potřebuji ganu hlavně. A já říkám, že mi se tady portují, kámo, krát, že jste úplně slepý. Ty vole, počkej, ne. Já už jsem tři, hej. Jsou jiný gangstři. Hej, já vzal naboje, už tři. Jau. Ale jeden mrtvý. Ty vole. Čtyři naboje, no, tak to bude teďka. Podbežně, prosím, nebude. Hej, má strašně málo. Ale se asi tři hlavy, hej. Já nechápu, co to přežívají. Anis. Aha, tak ne. Ani spíš. Tak nic, no. Kámo, hoši, vy nějak cípáte? He, ale jo, ale já... Kámo, oni mě teďkom budou lovit. Unlucky day, jako, ne. Porky, ne? Ať zkusím pomoct. Jau, kámo. Oh, fuck. Říkám, že já E dostanu, ale... Já nevím, proč mě zabít, když nemám žádné věci. Ale taky spečka. No jde. Píš se, ty zkusím pomoct. Nevím, jak si to... Tak... Rukové třeba má. Dostaneme jo, jednoho kam, pod grun. Ach bože. Já mám no co se, Rufa? Já mám na vše vyprdlávu. Na vše vyprdlávu, takže asi musím udělat. Ne, myslím na všechno. Víš, co si myslím, že se ale nebyli podívat tady na tý vojenský, jakože na tý věži si myslím, že nebyly. Jinak story, protože, to mě, protože tady je třeba Dragon Funbox a je tady i detonátor, který si rozhodně vezmu. Story, že to mám. Taky. To vaši. Že takový tvůj klobouvek, jak to tam. Ty vole, sakra, spadnul jsem, to je na hovno. Tady, ej, půjči, není to vaše. Nebo ne. Ne, ta věž byla tady napravo, že? To bylo úplně jiné, prosím tě, ale about. Tak, a já asi jednu věc teď musím vyndat, jakože ten Night Rider do toho pochybu, že mám vůbec náboje, takže proto ho tam hodím a možná tam prostě to radši hodím teď, no, protože jako já Night Riderů můžu mít jako fakt hodně, ale já do něj prostě nemám munici. No, zajímavá base byla. Možná slyším, jak jdou tak, bacha. Čekaj, že to fakt nemám munici, to je... Mě fakt nechci, nemáš nějakou ganu? Ganu? Mm. No, mám luk, no, který nejsou. Nemáš šipu teda. Anis, nemáš šipu? Mm-mm. Všechny no, jsi měl tam, no. Teďka nad tím přemýšlím.
Víte co, já bych ty týpky hrozně rád porazil. Bohužel. Kolik jich bylo? Jsi jediný asi těma náboje. Je tam šlo, no, jsou to jednosti. Ale to zvládnem, chviličku mi dejte, jo, já tady obvolám mistra odměnu. A nebojte se, za chvilku, pokud mi to dá to, co doufám, tak jsme za vodou a možná, že je sejmem úplně všechny, když nemají teda pořádný věci, tak to vůbec nevadí. Chtělo by to spíš nějaké náboje, nebo nějaký střelil. Jo, jasný, dostal jsem to, co jsem přesně moc nepotřeboval, to nevadí. Vemte si prosím vás tady někdo. Hej, no, prosím, support zase na toho. To se furt portuješ, kurva. Ne, protože já to vždycky typu a mára, mě to portne nějakého týpka a mě třeba po hodině portne. Aha, zase žádná hulice, protože je v první. Ten eko mi nechte, To vrete. Nightrider, vole. Nightrider nemá žena na hulice. A já potřebuji to do toho Eka, to co tady bylo ten ty náboje. Já bych potřeboval spíš do toho Night Ridera. No, já ti říkám, že to není, ale já ti říkám, že já tady s tím. Hej kámo, ty týpky, já je prostě odrovna. Kde jsou vidět? Nalákat je to si, že? Tak je běžte nalákat, já se na ně podívám z kopce a zkusím je trefit, jo, takže kde běžte tam dělat ty co největší hovadiny. Skákejte, řvěte, no, všechno možné. Já budu to trošku zaspívám. Zaspívejte jim. Ale jo, jdou po cestě. Hey man, how are you? A kam jdou přesně? Are you fine? Nevím. Are you fine? Man, I want to suck your cock, okay? Ty vole, tak man, okay. Man, I go taky suck your cock, okay? Suck your cock. Hello my friend, how are you today? Hey, kdy to běh, how are you today? How are you today? How are you? Hey, don't you see me? No však. Malala, kalala. Hop. Hop. Hi man, how are you? Já jdu klepat, hejču. Halala, malala. Hi man. Ale jde mám málo, jo? Kuk. Hey, what's up in the air? What's up in the air? Počkej, jo? Co to tady kecáš, ty vole, zvykli se. Tak si řekli, jo, odlákat. No jasný, v pohodě, zatím se držíš podle plánu. Tam jde další týpek. Hej kam, on vykrvá se, že trefil? On zdrhá. Jdeš, kere. Mara, spodlal jsem se. Jo. Já jdu taky trošku odlákat pozornost. Už to nikdo není. Škoda. Nice. Lutujte, borci. Hajzlové, vypadla mi. Hej kámo, týpek, tamhle týpek. Já to musím. Už dostal hit, bacha, brakovnice. Nefinu. Dobrý, nedostal jsem. Pěkně. Easy to. Ještě jeden, zrovna. Týpek nás tam obchází. Pomoc, jeden zabije. Hej, jeden po cestě. Má hit? Jako vážně. Ne, kde se tady furt berou, kurňa. On se tady množí, kámo. Já měl patnáct. Dobrý, tam taky týpek spadnul. On měl jedním hitem, rukou. Já nám napojem, to je prdele, nevím, mířu jak šuli. Jsou nějaký... Hej, to je Sandrina. Banditi, ty vole. A týpek za stromem. Jebo, on lutuje halice, vole. Já tam nic nemám. Nevadí, je mrtvej. Dobrý. Já potřebuji hlavně nějaký náboj do kobry a potom se půjdem podívat na toho škorpíka, jo. Ale... Jako na hera. Pohoda. Ale teďkon hlavně potřebuji kurně nějaký ty náboje. Hej, mám tady 4 už. Do kobry, potřebuji něco, abych se mohl rychle běhat. Tady. Tam by měli být. A je tu náboje, kde myslíš, že slipy? Jo, vidím to, dík. Se jmenou. K13 nabiju, víc už tam nebyl. To je průser, ty bylo. Ej, a to je přímo kobra. Hej, my tam měli i Nile, jako. Hele, to je přímo kobra. Podobno. Máte někdo revolver? Mám. No. Já to spíš vidím, že možná teďko je nejrozumnější si vzít jako revolver. Ale ne, počkej. Ne, není to tak. Já jsem našel konečně boxy. Mám přímo kobru. Já mi nápojím na nějaký srandu. Počkej, to jedí toto. Jej to vinda. No ale ty potřebuješ tady ty boxy? Už je v pohodě, už je to munici, on už je v pořádku, tak pojďte, okay. Jdeme se pojďme na toho škorpiona.
Tak já to mám možná hodnota, ne? Kámo, tak vidíte, dal jsem si nějaký revard, dostali jsme tady počátnou pušku, tak jsme sundali. Kámo, já myslel, že ten týpek je tady živý, ono je to jenom figurína. Ale Viper magazín, tak to je sice good. Ale bych potřeboval ještě tu zbraň, ale. Ahoj. Ty jen tak jako ahoj. Jsem se ta figurní taky léko. Od figurní třeba ani nenašilo. Jako vůbec tady nevidím žádnýho vipera jako vůbec. Sice jsem do něj našel zásobník, ale... Vitamíny, jako no. Zbraň vůbec jste. Hej, myslíte, hele víte, tam je to zablokovaný, já to asi odbouknu, tak to zatím krejte, jo? Čím, ale? No, já mám detonátor a C4. No to bereš, kámo. Máš nějaký kamarád, ne? Já ti říkám, že já to mám jako ze své historie. Tak ale hoši, bacha, jo, tyjo, bude. Hej, myslíte, že by stačila jedno, no tak zkusíte. Ne, já myslím, že jo, a papi si to možná šlo dostřílet, ne? Dobrý, pojďte, dělej, vypadni, pojď. Já si prdel, počkej. Jak zdi. To čínské petardy kapa. Tak, už to je. Čínská C4 kapa. To je za Nexpressu, ne? Nice. Tak, týpek. Udělali jsme to. To není týpek? To je figur. To je ta figurína. A já myslím, že tady třeba nemají čestky. A tady střílí jenom něčko, protože to není týpek. Já si říkám, vy jste týpek úplně vypadatelný. Co má na sobě? Aho, on má nějaký custom, on má nějaký svůj. Tak to nic, tak to asi nevyužijem, kluci. A já myslím, že ta figurina je někde dole, ne? On je tady tak vždy nahoře. No však, a ještě jak jsi dole, tak... Ještě mám jedno řešení. Hej, portneme se domů. L jmeno home. Kdo tam má tu postavu, ty se a ten, kdo tam z já se portnu na vás, no. Dobře. Já už to jsem. OK. Už jsem stavit, no. Prosím. Ne. Hej, tak to, mu to pak no, přijme. No, tak já jsem mrtvej, no. What the fuck? Tak se ten jen tak tam zůstane a jebe kluky mrtvý. Já ani nevím, odkud mě zavěl. Vůbec, já vůbec nevím. Prosím tě, ty seš amatér. Ty se vůbec nevytahuj. Cože, já můžu až za pár sekund, tak já... To máš plánu. Nebo ty se jaké můžeš portnout. Já, hele, já už plánu moc nemám. Já si myslím, že tam na ten díl jsme trošku ukázali, jak vypadá špatná revoluce, ale v podstatě udělali jsme revoluci tím, že jsme ty týpky přemohli, který se furt nějak množili, furt se nějak replikovali, ale nějaký divný to je, ale dobře, sejmuli jsme všechno. Jo, jsme rozložili, já prostě nemyslím, chápu. Z našeho přítele Honzíka toho trošku sejmuli. Trošku. Nebo on třeba se zabil sám, on třeba omylem kliknul v menu na suicide a trošku kecal, jako. Vysklik, XD. Jako hraje si na to, že umí jako klikat, ale... To je špatný způsob, jak přijít o věci, prostě to není dobrý. Takže já zkusím dát lomeno home, jestli už můžu. Dobrý, já jsem doma. Já už tady asi teda i zůstanu. Sice nebudu tady zatím dávat vůbec žádný truhle, já to kašlo. Ale já vám děkuju za to, že jste vlastně zvládli tadyhle ten díl. Zároveň vám děkuju za těch asi už 1000 odběratel, bych řekl. A kluci, máte k tomu vy nějaký tady proslov do budoucna, nevím, mám poslední slova. Určitě, poslední. Ne, ale hodně gratuluji tady Tomovi, že se s tím s dovolením, s aspoň nesral a zbytečně a nevím, taky jsem rád učinkoval a... Učinkoval si rád ve filmu, v castingu, příště vám přinešeme lepší záběry, ale dneska to nešlo líp tady. A co ty Honzo? Ale já bych řekl to samý jako. Dobře, jasně, máš stejný slova, jako nemáš tomu víc prostě. Jseš rád, že jsi byl dneska ve videu. No určitě. Takže, jestli nám to bude klapat, jestli se tady s hochama budu ještě znát, tak určitě zase v příštím díle. No. Máme totiž my samotný tým, takže ten vy ještě asi poznáte časem, to bude pak samotný video. A já vám teda děkuju za to, že jste to jednou zhlédli. A já se teda s vámi loučím, vy hoši. Čau. Čau. Tak mějte se, čau.